představujeme vám střední školu železniční a stavební v Šumperku, která se nachází v samém centru města v bývalém zámku Pánů ze Žerotína. Škola zabezpečuje úplné střední vzdělání v oboru železničním, stavebním, strojírenském a elektrotechnickém. Rozsáhlá nabídka vzdělávacích oborů zakončených maturitou a výučním listem pak umožňuje jejich snadnější vzájemnou prostupnost a návaznost. V moderních učebnách stavebního zaměření se mimo jiné vyučuje i tento obor, kde si každý najde svůj osobitý styl. Klempíř pro stavební výrobu je v současné době velice žádané řemeslo na trhu práce. Kvůli velkému nedostatku těchto řemeslníků je žákům oboru poskytováno stipendium z prostředků krajského úřadu v Olomouci. Předpokladem pro výkon tohoto povolání je dobrý zdravotní stav, a to z jednoduchého důvodu. Některé práce se provádí ve výškách. Odborné vzdělání poskytuje žákům praktické dovednosti a návyky nezbytné pro jejich budoucí povolání. Seznámí se se základními činnostmi souvisejících oborů pokrývač a tesař. Žáci jsou vedeni zkušenými pedagogy tak, aby byli schopni využívat moderní vybavení školy jak v teoretické výuce, tak i v odborném výcviku. Pro zdokonalení dovedností žáků tohoto oboru slouží dílna, kde se provádí základní klempířské práce. Mezi ně patří zpracování tenkých plechů, profily na stavební výrobky, odvodnění střech, oplechování a lemování stavebních konstrukcí a kladení kovových střešních krytin. Náročné řemeslo má své velké kouzlo a dobře odvedenou práci ocení jednotliví zákazníci i úspěšné firmy. Obor klempíř pro stavební výrobu je určitě tou správnou volbou.